Starosta Litoměřic Ladislav Chlupáč ocenil na radnici strážníky Jana Šmata a Pavla Čapka, kteří pomáhali při záchraně ženy z hořícího bytu. V hořícím bytě panelového domu v Nezvalově ulici byly 27. srpna krátce popoledni mezi prvními. S pomocí dvou sousedů a mokrých ručníků z něj vynesli starší, silně popálenou ženu, které kuchyň splála podle prvotního šetření zřejmě vlastní opatrností. Dostali jsme hlášení, že prostě hoří byt v ulici Nezvalova 21. Přijeli jsme na místo, na místě vlastně jsme byli první, protože už byl byt otevřený, který vlastně ten byt otevřel jeden ze sousedů, tak jsme s kolegou vnikli dovnitř a po první orientaci vlastně v tom zakouřeném prostředí jsme tam vlastně našli paní, která tam ležela. Člověk to udělá i proto, že by asi možná sám chtěl, aby mu prostě jednou někdo v životě pomohl, když by byl v takovéhle situaci. Protože když já přece sám budu lhostejný, tak pak přece nemůžu očekávat, že mi někdo svým způsobem pomůže. Že? Ta paní hlavně měla štěstí v tom, že jí ten pán vlastně dostal z té kuchyně do toho obyváku. Prostě tam blíž, běhnul tam za sičákem. Kde ta paní je, že on nám řekl, že je vevnitř, tak prostě pro ní musel jít, protože i přesto, že nebyla v místnosti, která vyloženě hořela, ale furt byla v tom bytě, který byl zadýmený, že jo. A když hoří u makar, tak to je, prostě to smrdí, je to strašný. Toho bytu jsme ji snesli do suterénu, kde už čekala záchranná služba, takže. Starosta předal odvážným strážníkům děkovní list a stuhu za zásluhu. Stejnou postu si ale zaslouží i oba civilisti, kteří na místě ještě před příjezdem strážníků zasahovali. Ženu v kritickém stavu převezl vrtulník do pražského popáleninového centra. Požár dostali pod kontrolu hasiči. Dle jejich vyjádření není případ dosud uzavřen. Kololeči u Třebenic na Litoměřicku se vystavili vlastní kanalizaci. Díky práci místního osadního výboru a brigádníků při stavbě samotné se podařilo kololejským snížit původně odhadované náklady stavby na méně než polovinu. Zatrubnění 135 metrů dlouhé uličky a další práce s tím spojené tak v Kololeči vyšly jen na 550 tisíc korun. Nejedná se přitom vůbec o první podnik, který se ve vesničce podařilo vlastními silami uskutečnit. Od založení osadního výboru v roce 2008 došlo například na kompletní revitalizaci návsi s novým altánem, dětskými hřišti či osazením novými stromy. Vzniklo to vlastně na základě dotace před 3 lety, kdy vlastně místní obyvatelé si začali sami plánovat náves a organizovat akce v obci, úklid a všechno okolo výstavbu. Takže tentokrát jsme si troufli po 3 letech spolupráce na dost náročnou věc. Projekt na stavbu kanalizace ležel na stole obecního úřadu delší dobu, ale na jeho realizaci nebyly peníze. Teprve vůle osadního výboru a pracovní nasazení samotných obyvatel dovedly záležitost ke zdárnému cíli, a to od prvního kopnutí za pouhý 1 měsíc. Kololeští občané pracovali o sobotách, o nedělích. V týdnu tady práce pokračovaly a to nám vypomáhali pracovníci města. Akcí pořádá do roka kololejský osadní výbor 12 až 15. Kromě zkrášlování vesnice myslí také na kulturní a společenské akce. Kololečtí tak jdou příkladem a podobný způsob samosprávy aktivních obyvatel už začínají pozvolna přejímat i další místní části Třebenic. Ve čtvrtek 5. září zahájil letošní Evropské dny mobility v Litoměřicích 6. ročník cyklu happeningu pro školy. V 9 hodin dopoledne se vydal peloton od radnice na Mírovém náměstí k litoměřickým školám, aby tak upozornil na bezpečný průjezd městem pro cyklisty.
Mají všichni helmu, jsme připraveni, jede 9. A, 9. B a 8. B. Celkem nás jede 19 dětí a já tedy 20 účastníků se toho zúčastní, toho pelotonu. Ten cyklopeloton určitě, nebo vypadá to, že bude možná i větší než v loňském roce. Žáci jedou zatím bezpečně, poslouchají našich instrukcí a vypadá to, že to všechny i baví. Takže jsme hrozně rádi a to přijetí u každé školy je perfektní. Na bezpečnost jízdy městem dohlíželi také městští strážníci a Český Červený kříž. Jsou tři auta, které vlastně se budou průběžně pohybovat po křižovatkách a zajišťovat vlastně, aby byl volný průběh toho cyklopelotonu, aby se to nikdy nezastavilo, protože ty cyklisti aby se neroztrhali. Naše úloha při dnešním závodě je zajistit zdravotní dozor při celém závodě plus při soutěžích na Střeleckém ostrově. Zdravotní službu zajišťují studentky střední pedagogické školy v Litoměřicích. Akce se zúčastnily všechny litoměřické základní školy. Bez problémů a hlavně bezpečně dorazilo nakonec na Střelecký ostrov 130 jezdců. Cyklohappening zde pokračoval štafetovým závodem škol. Jak jeli bezpečně městem, tak o to zase větší závodníci byli při těch závodech a vyhrála základní škola na valech. Druhá byla základní škola Boženy Němcové, třetí Lingva, ale všichni účastníci dostanou certifikáty zase nebo účastnické listy za to, že se zúčastnili plus závodníci odměny. Takže hodnotíme dnešní začátek Evropských dnů mobility velmi pozitivně. Připravený program v Litoměřicích nepotrvá pouze týden. S ohledem na závažnost tématu skončí v Litoměřicích kampaň nazvaná Evropské dny mobility až 21. září. Motem letošního roku je heslo Čistý vzduch, je to na nás. Snahou organizátorů proto bude posílit i využívání městské hromadné dopravy. Akce jsou připraveny pro všechny věkové kategorie. Hned následující den po cyklu happeningu proběhlo opět na Střeleckém ostrově zábavné odpoledne plné soutěží s názvem O dopravě. Hravě zdravě. Připraveny byly pro děti, jejich rodiče i prarodiče, vozíčkářská a slepecká dráha, jízdy zručnosti, strollering neboli cvičení z kočárky, inline jízdy, výtvarný workshop, jízdy na koni i poníkovi a další zajímavé aktivity. Zábavné odpoledne zpestřila také pohádka Sváťova dividla. O podmínkách nabízených cyklistům městem Litoměřice a o příkladech dobré praxe z jiných měst bude možno diskutovat s odborníky také u kulatého stolu v úterý 17. září ve středisku ekologické výchovy Sever. Opět vám přinášíme aktuální nabídku opuštěných psů z psího domova v Řepnici. Vybrat si můžete z 5 krasavců, kteří hledají své páničky. Bobina je starší fenka, je to kříženka takového většího trošinku nebo středního plemene, je větší než malinké plemeno. Je to fenečka trošku uštěkaná, ale štěká pouze proto, že chce prostě ke svýmu páníkovi. Je velice čistotná, byla pravděpodobně vychovávaná v bytě, takže pokud by někdo chtěl na této starší fence, je stará asi 5 až 6 let domov, tak je v útulku. Don je 1 až 1,5 roku starý pes, je to plemeno jezevčikovitá braka, je velice poslušný, hodný, čistotný, temperamentní. Bylo by dobré, kdyby si ho vzal k sobě třeba myslivec, je to lovecké plemeno. Doneček byl nalezenec, do dneška není ani čipovaný, do dneška se o něj nikdo nepřihlásil, proto dáváme do nabídky. Pokud by někdo chtěl k rodinnému domu, tohoto krásného pejska je v útulku. Čip je velice krásný pejsek, je to kříženec, nemusí se střihat, takže úprava srsti nemusí být. Je to pejsek, který potřebuje občas učesat. Něco tak příjemného a milého se málo kdy v útulku najde. Je strašně přítulný, věrný, neumí trošku na vodítku, což je na tom vidět. A je to pejsek přivezený ze Záboří u Kolína, kde jsme po mrtvé majitelce nebo po zemřelé majitelce přivezli 33 psů. Takže Čip má tady i Dejla, který přijde za chvilečku. Je k mání, je to pejsek starý asi kolem 2 let. Dale je hned po Čipovi. Vidíte, že je úplně stejný jako Čip. Všichni psi jsou téměř čistokrevní, protože u těch množitelů, proto, jak se páří mezi sebou, tak jsou téměř jedno plemeno. Takže tady to je Dale. Je to už starší pejsek, velice příjemný, velice hodný. Je mu asi 6 až 7 let, takže by byl vhodný ke starším lidem. Může být v bytě, ale může být i v rodinném domku. Takže pokud by chtěl někdo pomoci Daleovi, protože starší pejsci špatně odcházejí z útulku,
protože málo kdo si je bere, takže oroduji za toho pejska, kdo by mu chtěl pomoci, a ujmout se ho je v útulku Dale. Celinka je velice příjemná fenka, je to fenečka, my to bereme podle zubů, stará asi 4 roky, velice mazlivá, nic nezná, také ona je ze Záboří u Kolína, ale paní množitelce se tam dostala asi sousedovi z hrubosrstý jezevčík, a proto Celinka je velikostí i srstí vlastně hrubosrstý jezevčík. Je velice hezká, příjemná, ale všichni pejsci se potřebují hlavně zvyknout na lidi a naučit se různé věci. Ale je velice příjemná, mazlivá, hodná holka je to psí. Takže to je Celka, stará asi 4 až 5 let. I zdánlivě ztracená situace se může bojem za dobrou věc v demokratické společnosti otočit k dobrému. Stejně tak tomu bylo v případě již téměř zrušené roudnické nemocnice, která se nadechuje k velkému návratu. V neděli 1. září své brány opět otevřela roudnická porodnice a už se v ní narodila první podřipská miminka. Porodnice prošla před otevřením částečnou rekonstrukcí a některými úpravami. Nově bude například rodičkám nabízet nadstandardní jednolůžkové pokoje. V rámci právě těch již zmíněných úprav jsme provedli instalaci nové porodní vany, která nám bude umožňovat napsání rodiček alternativní porod do vody v indikovaných případech, taktéž porody na porodnické stoličce, které nejsou v té klasické pozici na zádech, na porodním stole, napsání opět, a dále celý ten přístup bude velice individuální, respektující v zásadě ty přání těch rodiček, s kterými oni přijdou do porodnice. Do porodnice se také po roční pauze vrátil téměř kompletní původní asistenční personál. Lékařský tým je ovšem sestavený nově. Porodnice chce navázat na dobrou pověst z doby před nucenou odstávkou a také i pomocí možnosti alternativních porodů lákat rodičky z jiných měst, především z Prahy. Královské pevnostní město Terezín pořádá v sobotu 5. října další ročník josefinských slavností. Navzdory červnové povodně ve městě proběhnou odpolední i noční historické bitvy, ukázky historických vojenských jednotek i zbraní, tržiště s dobovými řemesly a bohatý program pro děti i dospělé. Akce se koná pod záštitou hejtmana Ústeckého kraje Oldřicha Bubenička. Nadační fond Kalich ve spolupráci s městskými kulturními zařízeními v Litoměřicích pořádá charitativní koncert. 11. září od 18 hodin vystoupí na Domském pahorku bratři Ebenové. Celý výtěžek ze vstupného bude na závěr koncertu věnován hospici svatého Štěpána v Litoměřicích. Poloučení. Zažijte aktivní dovolenou v krásném kraji Podřipska a Českého středohoří. Nabízíme spojení cyklistických výletů s možností jíst cyklobusem a historickým motoráčkem, s lázeňským ubytováním s bazénem a masáží, prohlídkou zámku a románského hradu v Roudnici nad Labem a degustací zámeckých vín, vhodné pro firemní teambuildingy. Výlet na každý den středohoří podřipsko.cz. Jiná dovolená. Objevte velké věci na malém městě v novém digitálním lifestyleovém magazínu Klik. O životě, módě, kultuře, zahradě, životním prostředí, zdraví, bydlení a hlavně zajímavých lidech kolem nás. Čtěte zdarma ve vašich chytrých telefonech, tabletech i stolních počítačích. www.klik.cz. Vyšší odborná škola, obchodní akademie, střední odborná škola a jazyková škola s právem státní jazykové zkoušky Ekonom v Litoměřicích nabízí perspektivní obory pro vyučené studenty s maturitou i studenty s bakalářským titulem. Více na www.skolaekonom.cz. Pořadatelé prvního ročníku Litoměřických svátků hudby děkují za hojnou účast všem divákům a za podporu svým partnerům a sponzorům. Hlavním partnerem byl INEX Česká republika. Festival proběhl pod záštitou starosty Litoměřic Ladislava Chlupáče a radního Ústeckého kraje Jana Santou.
Čtěte také náš zpravodajský portál a zprávy na Facebooku www.litoměřicko24.cz. Podřipská realitní nabízí prodeje pozemky pro komerční výstavbu v lokalitě Bohušovice nad Ohří. Jedná se bezmála o 32 000 metrů čtverečních plochy, které lze rozdělit do několika částí. Podél pozemku vede asfaltová komunikace. Informace na www.podřipskarealitni.cz.